Nazdar lidi, je tady Lenny a s ním i další komiksový bubliny, další rychlonázorovka na DC komiksový komplet, další hřebík. Je to přímý pokračování předchozího kompletu, který se jmenoval čistě hřebík. Opět to napsal Alan Davis, ale už si na to našel kreslíře. Pokud jste hřebík nečetli, od tohoto ruce pryč. Pokud si ho nepamatujete, můžete si pustit moje video. Já jsem tam hřebíku docela vypíkal, že jako je to příběh z alternativní reality. Davis tam přišel s mnoha zajímavými nápady, kdy tam vlastně Batman se tam psychicky hroutí, je tam nějaký tajemný záporák v pozadí, který jako manipuluje vším a rozjíždí kampaň proti hrdinům a ti se musí potýkat s veřejným míněním, kterýmu se nelíbí, že třeba spousta členů Justice League jsou mimozemšťané a nevěřím, že jdou chránit naši planetu. A prostě fajn nápady, ale úplně mu to nedrželo pohromadě. No a teďka přišel ten další hřebík a ten problém je tady úplně stejný a ještě mnohem větší. Když ten komik začnete číst, tak on se otvírá pro boha 30-stránkovou vesmírnou bitvou, kde se tam řeší apokalyps s Darkseidem, noví bohové, Green Lanterni, další postavy. Točí se to kolem nějak toho, že Darkseid si staví něco jako hvězdu smrti a je tam velká vesmírná bitva a pokud čekáte nějakou epickou otvírací scénu, tak je to naopak šílená nuda a už jsem jako někdy od 10. stránky doufal, že to brzo skončí a vleče se to na 30 stran, což je hrozný. Navíc jako český čtenář to asi úplně nedocení, protože nezná tady ten čtvrtý svět Jacka Kirbyho, nic se s ním tady nevyšlo a můžete se v těch postavách trošku ztrácet. No a pak přichází teda konečně na scénu Liga spravedlnosti a pokud bych vám měl vysvětlit, o čem ten komiks je, tak já to nedokážu. Ne proto, že by to bylo nějak jako šíleně složitý, ale já to vlastně nevím. Já vůbec netuším, co se tam za celý ten komiks řešilo. Tam se na začátku objeví nějaká záhada, že něco, někdo odčerpává sílu z té velké baterie Green Lanternu a že do toho můžou být nějak zapletení ti noví bohové. Liga se rozdělí, jde to řešit a ten příběh se v té chvíli úplně rozpadne. On dokáže, nebo on sleduje 7 příběhových linek. Jo? Jedna knížka, 7 příběhových linek, to je strašně moc. A Alan Davis má tady obrovskou úchylku, že se snaží do toho zapracovat úplně celý DCčkovský vesmír, takže jedna ta postava potkává, já nevím, záporáky z paralelní země, jedna postava cestuje časem, jedna postava řeší něco s těma uživatelama magie, je v tom šílený guláš. Mě vlastně většina těch dějových linek vůbec nezajímala, takže když se tam objeví nějaký záporák, tak mě bylo jedno, jestli je pozabíjí nebo ne. Netušil jsem, co vlastně ty postavy pořádně celý ten komiks dělají. Navíc vždycky, jak je tam hrozně málo prostoru, tak vždycky každá ta dějová linka dostane třeba 1-2 stránky, pak se tam zase objeví někdo jiný, zase 2 stránky, zase se tam objeví další postava a absolutní WTF, absolutně se v tom nechytám, té a ztrácíte. Jako, já jsem hlavně Marvelák, ale myslím si, že za tu dobu, co čtu komiksy, se v DCčku slušně orientuju. Tady jsem se neorientoval vůbec. Jo, není to žádný jako WTF morrisonovský čtení, myslím si, že kdybych chtěl, tak se v tom zorientovat dokážu, ale mně to bylo fakt úplně jedno, co se v tom komiksu děje, až strašně mě to od těch prvních stránek jako nebavilo. A nebylo tam prakticky vůbec nic zábavného, vůbec nic zajímavého. Dokonce, kdybych ten komiks nemusel přečíst na to, abych z něho dělal video, tak ho někde zhnuseně v polovině odhodím, protože tohle je fakt srajda. A co se Davisovi jako docela, co tam má jako zajímavý nápad, tak řeší trošku víc Supermana a Batmana. To je jediná dějová linka, kde se někdo s někým nemydlí, ale kde řeší něco jako po charaktery. Superman, že jo, spoiler, pokud jste nečetli hřebík, se tam objevil na konci minulé knížky s tím, že vyrůstal v nějaké té amišské rodině a teďka rok nepřetržitě chrání zemi, pomáhá lidem, cokoliv si jako vymyslí a řeší se tam to, že Superman vlastně nemá tu svou civilní identitu Clarka Kenta a díky tomu je takový trošku odtržený od té reality a místy úplně nechápe potřeby té společnosti. Což je strašně zajímavý téma. Fakt mě fascinuje, jak jako poslední dobou zjišťuju, že jediný zajímavý témata v DC komiksech se točí kolem Supermana. A nějak se to tam jako s ním začne řešit, ale problém je, že tohleto,
třeba Mark Waid by to dokázal jako rozprostřít na plochu jednoho sešitu a udělat tam skvělou konverzačku. Alan Davis, protože nemá čas, protože tam řeší hovadiny, tak celý tenhle ten problém se tam najednou odmázne během jedné stránky, když si Superman s někým povídá, ten někdo mu řekne jednu větu a ta to všechno vyřeší, tak jako prosím vás, kde to jsme. Ještě horší je dějová linka kolem Batmana, který se za ten rok pořád nedokázal přenést přes smrt Robina a Batgirl z předchozího dílu. A i když má jakoby Catwoman, i když má Alfreda, tak je furt zatrpklej, furt má noční můry, furt jako nedokáže fungovat normálně ve společnosti. A taky způsob, jakým se tohle to vyřeší, je naprosto na hlavu. Nedává to vůbec žádný smysl. Nechápal jsem to. Takže tenhle ten komiks je po všech stranách bohužel jako monumentální sračka. Snaží se to být něco epického, ale rozpadá se to, nedrží to pohromadě, vůbec nevíte, co se v tom vlastně děje, vůbec vás to nezajímá, je tam tuna postav a ne. Velký špatný. Jako má to hezkou kresbu, ale to asi nezachrání to, že další hřebík je za mě nejhorší věc, která vyšla v DC Comicsovém kompletu. A klidně bych tomu s čistým srdcem fláknul jednu hvězdičku z pěti, protože nic takhle hroznýho jsem dlouho nečetl. Tak to je z dnešních bublin všechno. Dejte vědět, jestli se to někomu z vás jako líbilo, jestli jste tam našli smysl, nebo jestli vám to přišlo geniální. Já si rád přečtu proč. Budu se těšit zase u dalšího videa a komiksu zdar.